Znáš Ovofit? Mm-mm. To je takový jogurt, který je z tvarohu dělaný a je to ovocný. Aha. A to má fakt minimum cukru a je fakt jako dělaný zdravěji, že tam je fakt asi 80-70% tvarohu. Tak to je super. A nebo když už mám chuť něco takhle mléčního, jakože jogurtovýho, tak já jsem většinou, furt než jsem se měla, tak jsem snědla třeba fakt, nevím, 7 měsíců v kuse, vždycky polovinu tvarohu, do toho jsem dala lžičku marmelády a do toho jsem dala vločky a vodu trochu a z toho uděláš jakoby takový, jako jogurt to pak je. Jasně. Ta směs. A to je moc dobře, třeba malinovou marmeládu jsem si tam dala lžičku. Nebo můžeš lesní ovoce, merunku. Já mám nejradši merunkovou marmeládu. Fakt? Já mám ráda malinu, lesní ovoce, jahodu. Jo, lesní ovoce taky mám ráda. I podle mě borůvky by mi chutnaly. A teď jsem si vzpomněla na knedlíky s borůvkama. A šlehačku a cukrem měl. Já bych si dala ty makový ty. Šišky s mákem. A ty mi taky chutnají. A co cukroví? Ale to moc mamka neto, to moc mamka nedělá. Teda, protože naši kluci to nejedí. Oni jsou hrozně vybíraví, naši kluci. Kluci jsou vždycky hrozně vybíraví. Hlavně zeleninu moc nejedí. To vůbec nechápu.